Tak to je fanšmekr tloto. Tomáš Ryšový a jeho brutální francajt na ruku do nosu. Máme přející feláky. Na bír. Jo! Je tam to rodeo. Je to tam, kámo. Že jo, že je tam to rodeo. Už to má co dočinění s Evropou. Určitě ještě nějaký ten kus utrhneme. To bych řekl.